Strana 5, cvičení 4, přečteme si zadání. Čísla zapsaná rozvinutým zápisem, zapište zkráceně. Takže tady mám nějaký rozvinutý zápis a mám toto číslo převést do zkráceného zápisu. Kdo máte u sebe šeky, cihličky a bankovky, tak si můžete nejdříve provést znázornění. Co si připravíte? 9 100 milionových šeků máte. Mhm. A pozor, tady nám něco chybí, tady jsou hned miliony, takže nevezmete si žádný 10 milionový šek. To nám tady chybělo. Takže to spatří sem. Potom teda 2 milionové šeky, 5 100 tisícových cihliček, 6 10 jednu 1 tisícovou bankovku a chybí mi tady zna, zapsané 100 koruny, 0x100 a ani 10 koruny tady nejsou, 0x10 a ještě 1 korunu. Takže jdeme na to číslo. Nejdříve ty všechny miliony. 900 2 milionů. Je to možný? Asi ano. Jdeme dál. 100 tisíce, 10 tisíce a tisíce, čili to jsou ty tisícové řády. 561 tisíc. 561 tisíc a tady je to hodně děravý. Žádný stovky, žádný desítky, a nějaká jednotka, takže 0, 0, 1. 902 561 001. 1. Tak a já si myslím, že to druhé číslo byste mohli zvládnout sami. Navrhnu postup přečtete si, znázorníte, můžete si doplnit, co tam chybí a teprve potom začnete zapisovat to znázorněné číslo. Přerušte si na chvíli video a za chvíli se na to podíváme společně. Tak jak jste to vyřešili? Podíváme se nejdřív na ty řády milionů, 100 milionů, chybí tady 10 miliony a jsou tady miliony. Takže 102 milionů, teďka ty tisíce, 100 tisíce, 10 tisíce, tisíce, takže 340 Devět tisíc a tady vidím stovky a nejsou tady ani desítky, ani jednotky. Takže 400. Podíváme se na řešení. 902, 902, 902. ano, 100. Výborně, takže pokud jsme to všichni udělali stejně, tak to máme správně. No a co vy teďka? No, jeden druhému můžete zadávat takovéhle rozvinuté zápisy, které k soused v lavici může převádět do těchto zkrácených zápisů čísel.